než další zápas dnešního večera, tentokrát s pořadovým číslem 10. Je to welterweight fight minus 77,1 kilo na 3x5 minut. Jako první do oktagonu, čili do rohu modrého, přichází László Soltes. Tak dnes už naposledy hezký dobrý večer usledování gala večeru GCF 41 s podtitulem Night of the Legends. Poslední dva zápasy. Nyní nastupuje László Soltes, tenhle maďarský 36-letý zápasník, má na svém kontě 34 zápasů a 122 vítězných. To je sakra těžký soupeř, ale to ještě neví, co v oktagonu čeká. Gorila. Který vyhlásil, myslíme, soupeře tohle maďarského zápasníka, Pepu Gorilu Krále, který vyhlásil, že je to už skutečně jeho poslední, ale není, já jsem se tím skoro jistý. V 36 letech ještě dá aspoň 5 zápasů. Pozorně, že László posledních 5 zápasů prohrál. Ano, je to pravda, ale zase myslím, že tam byly jména, já jsem na to koukal taky na Sherdog, a že tam měl Patrika Kinsla, s kterým prohrál, který je jméno... Ivica Trusček. Ano. A s Patrikem Kinclem zápasil v rámci nevíčeký organizace? GCF. Ano, tady. V roce 2014. Takže László už je v oktagonu a teď... No, pojďme přivítat taky jeho soupeře, taky opět legenda české MMA scény. Dámy a pánové, přichází do oktagonu Pepa Gorila Král! Pepa Gorila Král, 36 let, 19 zápasů, 13 vítězství, 106 KO. Na 6 porážek. Zápasí pod primátem, pod hlavičkou Primát Gym Praha. Pepa je velký zápasník. Zápasí už spoustu let. Je to poslední rok nebo dva se stáhnul. Pepa měl řadu zranění a věnuje se trenérský práci a dělají velmi dobře. Posunul Primát Gym a jeho zápasníky o další level vejš a já bych mu hrozně přál, aby tohohle těžkého soupeře dneska porazil. Dane. Nekoukáš, že jsou to vrstevníci, to tady moc nebylo, oba 36 let. Je to tak? Když Pepa zápasil proti našim zápasníkům, proti Vaškovi Šamšovi. Jo, jo. Je strašně moc let. Moc let. Já myslím, že to byl Pepův první nebo druhý zápas tenkrát. Pepu? No. Všichni to viděli jako jasnou věc pro Pepu, ale pro to jeden z nejlepších zápasů tenkrát na Heroesu. Ano, ano. Trošku kontroverzní, protože jsme si všichni mysleli, že vyhrál Venca Šamša. Vyhrál Pepa tenkrát, ale byl to nádherný zápas tenkrát. A Pepa umí dělat krásný zápas a dělá krásný zápas. 77,2 kg, 177 cm. Celkem obsahuje jeho fighterská kariéra 34 zápasů, 22 vítězství, 12 proher, z toho 5 KO. Také má úspěch na World Gladiator League Champion. Dámy a pánové, László Soltes!
Proti němu Josef Gorilla Král, trénuje pod hlavičkou Primát Gym Praha, 36 let, 76,8 kg, 169 cm. Jeho profifighterská kariéra obsahuje 19 zápasů, 13 vítězství, 6 proher, z toho 6 KO. Trenéry jsou Marek Lončák a Eldar Yakuza Rafigájev. Dámy a pánové, Josef Gorilla Král! Před námi welterweight fight minus 77,1 kg. Jdeme na to, vážení přátelé. Předposlední zápas dnešního krásného večera. A Pepa Gorilla Král proti maďarskému soupeři László Zoltézovi. Tak, jdeme na to. Maďar má obrácený gard. Tak, Pepa hezky rozhoupává svého soupeře, Maďar je trošku statický. Pepa se hezky pohybuje. Oh. Ano. Pepa, oh. A... se zlomila, on Pepa se zlomil. Po tom prvním low kicku prasko a tam to vypadalo na zlomenou nohu. Nártu. A velmi velká škoda. Prosíme, aby sponě do oktagonu přišel pogratulovat bojovníkům. Pan inženýr Jan Skopeček, radní středočeského kraje za ODS a kandidát do poslanecké sněmovny. Rozočí krásně do toho vstoupil, že to nepokračoval. László Zoltéz opět nemůže z toho mít radost, tohohle toho výsledku. To nevidíme rádi tohleto. Ale to nevidíme rádi, ale samozřejmě na druhou stranu, jsme se o tom už dneska jednou bavili, je to Night of the Legends. To znamená, že každý z těch zápasníků má to tělo tak strašně opotřebovaný. A prošel si tolika zraněníma, že to prostě takhle je to prostě se to stává a tady je to procento a pravděpodobnost daleko častější. Vidíme, že Pepa tu nohu má určitě zlomenou. Hmm. Takže jinak on by pokračoval, to já vím, že on je bojovný. On chtěl, ale... Chtěl, ale to prostě... Nejde. Ze zlomenou nohou se blbě pokračuje dál. Přesně tak. Kor v nártu, když se na to člověk může postavit. Dámy a pánové, potlesk pro Josefu Gorilu Krále. Poprosím László Zoltéze. To je velká škola, jako by se legendy neměly učit. Takhle ne, to mě mrzí. Bohužel, kvůli zranění se vítězem tohohle zápasu stává László Zoltéz. Teď se mi ani nechce mluvit. Ale potlesk pro Josefu, pro Pepa Gorilu Krále. Škoda, těšil jsem se na jeho gorilu. Já. A tady vidíme malou gorilu.